Magazín Zkraje týdne je ve své druhé části a to znamená, že začíná rubrika Na rovinu, ve které se ptáte vy, diváci z celého Pardubického kraje. Dnes začínáme ekologií. Naši divačku zajímá, kam se posunul projekt spalovny nebezpečného odpadu v Rybitví. Mě by zajímalo, jak to vypadá aktuálně teď se spalovnou Rybitví. Spalovna nebezpečných odpadů v Rybitví je ve stavu správního řízení, kdy jsme podali celkem 14 připomínek. A firma AVS se k těmto připomínkám odvolala k nadřízenému orgánu. Ten však naše připomínky potvrdil v plném rozsahu, čili by měla v termínu do 30.6. dokumentaci doplnit. Doprava, to je jeden z nejdiskutovanějších problémů Pardubic. Naši divačku zajímá konkrétně křižovatka Paramo. Zajímalo by mě, jak vyřeší město nebo kraj dopravní obslužnost kolem Parama. Dá se říci, že tato stavba má pravomocné již vydané stavební povolení, máme vykoupené všechny pozemky a je i zařazena do superstrategie na zahájení v příštím roce. Pokud budou v příštím roce přidělené finanční prostředky, tak bychom ji chtěli co nejrychleji ve stavební sezóně zahájit. Je třeba ještě před samotným zahájením zde ale udělat pyrotechnický průzkum. Poslední dnešní dotaz se týká financování sociálních služeb. Na ty je každým rokem stále méně peněz a rozděluje je právě Pardubický kraj. Ráda bych se zeptala, jestli je pravda nebo je možné to, že kraj své sociální služby, financování svých sociálních služeb upřednostňuje před obecními nebo místními neziskovými organizacemi. Budeme mluvit o pobytových službách. Naše zařízení v přepočtu na lůžku byla mírně zvýhodněná, protože tam je jiný, zásadně jiný a náročnější druh péče. Takže dostalo na lůžku více peněz než ostatní organizace, ostatních zřizovatelů, a většinou to jsou obce a jedná se o domovy pro seniory. Ale s tím, že jsme již v té chvíli měli připraveno 20 milionů korun z prostředků kraje a ty právě teď v námitkovém řízení dorozdělujeme a dodotováváme to jaksi do výše potřeb těch jednotlivých zařízení. Čili musí se to brát komplexně souhrnem dotačních prostředků a krajských prostředků nedošlo k poškození jiných subjektů. To je z dnešního dílu vše. Na vaše otázky se budeme těšit opět příští týden. Posílat nám je můžete na e-mail zkraje@rta.cz.